Ahoj mámo, chceš akční ráno, chceš uklízet špínu, proseru si plínu. Sednu si v postýlce a prdnu si jen a hovna hnedka lítaj ven každým volným otvorem. Jak se tohle mohlo stát? Všude špína, všude srát, zase musím všechno brát. Plína byla totiž prochcená, pamperska jedna zasraná. Naštěstí mám mýdlo s jelenem. Jo!